A já vás zdravím, že pokračování o survival plachtě. Tady jako je vrácený strom, dole jsem to zabarikádoval, víte, fouká z tohohle směru, takže aby z tohohle směru ten dotyčný, co tam bude odpočívat, byl krytej. Tamhle dole je voda, já jsem trošku bojíš, tady nebude taková kosa. Dělal jsem to fakt narychlo, v rozích uzlíky, tady větvička, tam klínek, ještě by se mi to nepřizvedlo. Na flašce jsem měl kus provázku, takže jsem to vyšponoval, nechal jsem tam prohlubeň, aby se tady nechala schromažďovat voda a nabírat voda. Trošku jsem si to tam vevnitř vystlal jehličím, ještě to bych to musel dodělat. No a mám tady flašku, ve které si ohřeju vodu a udělám si ohníček pro zahrátí. Všechno to mám vyskládané kamenama, což je výhoda v tom, že ty kameny potom si můžu dát dovnitř a ohřejou mě. Jsem tady udělal takovýhle blbost. Z toho důvodu, až se mi to rozhoří, tak já flašku vemu a víčko zhruba decka použiju to na vyndavání, zandavání do ohně a zároveň jako držák. A tak mi to nehře. Nejde. Trochu rozfalinovat ohniček. A bude to good. Dostal jsem na testování tuhle tu nerezovou flašku s obsahem 0,8 litru. Je výborná, protože za prvý je nerezová a nemá vevnitř žádný nástřik, takže ji můžete fakt použít buď na přenášení KPZky, anebo na opravdu vaření. Je z docela tenkýho nerezu, takže výhoda, že neváží tolik jako jiný náčiní. Je k tomu takovýhle víčko plastový, do kterého se dá nalejt až deci vody, takže vy, když si potom uvaříte čaj, tak ho můžete třeba tímhletím způsobem si nalejt a můžete postupně upíjet. Ještě než jsem to očoudil, tak tady byly různá vody a takový povídání, bohužel v Anglině, takže tomu moc nehovím. A já si tady ještě trošku ohřeju čaj a půjdu. Tak, v rámci možností jsem to tady po sobě uklidil, aby nic nebylo poznat. Plachtu jsem zabalil takového malého balíčku. Krásně se mi vejde do kapsy na noze. A flašku. Mám taky přivázanou, takže můžu běžet. Čus.